Tak bohužel z toho nakonec hlavní soutěž tady nevyšla. A jaké jsou pocity po prohře? No tak určitě mě to mrzí. Měla jsem tam šanci, hlavně v tom třetím setu. Na začátku mi to hodně uteklo. Zahrála fakt dobře, musela jsem se zvyknout na to tempo, takže jsem se pak modlila, abych nedostala a nakonec jsem tam měla šanci, takže to jako docela mrzí. Co byste tak vyzvihla na to svém výkonu dneska? No tak ten první set tam skoro nic, protože tam byla prostě soupeřka lepší a já hrála špatně. A v druhém setu tam jsem se chytla a začala jsem hrát víc odvážně a šla jsem si pro bod. Líp jsem servírovala, takže tam jsem zahrála jako nejlíp tu druhou setu a třetí set tam ten začátek je byla fakt škoda, že jsem měla hrát víc odvážně. Kdyby jste se měla tak ohlédnout za svým tady vystoupením v Ostravě, tak jaké by to bylo? Tak jsem určitě ráda, že jsem vyhrála to první kolo, bylo určitě nesmírně těžký. A ten druhý zápas se 45. hráčkou na světě, určitě jako ve třech se to prohrát asi není nic špatného, ale samozřejmě teď to prostě mrzí. Jak jste zmínila, tak odehrála jste dva dobré zápasy proti takhle kvalitním hráčkám. Teďka je tam ten smutek a myslíte si, že za pár dní, týdnu se na to budete dívat jinak trochu? Asi jo, jsou to určitě cenné zkušenosti, že jsem tady hrála, že jsem byla tady mezi elitou, byly tady nejlepší hráčky na světě, takže určitě pak za dva dny si řeknu, že určitě to byla dobrá zkušenost. Jaké jsou teďka vaše plány? Teď nevím, jak mám omezený počet, tak jsou tam 4 turné nějak a teď už mám 3 do února, takže jsem si rozmyslel ty ženský turné a asi bude nějaká příprava potom buď junioři nebo ženský.